Přátelé, dneska si ukážeme jednoduchý recept na rýmovníkový syrup, kterým si můžete dochutit a vlastně dosladit čaj a zároveň funguje jako prevence proti rýmě a nachlazení a stejně tak podpoří váš imunitní systém v nadcházejících zimních měsících. Postup je následující, vezmeme listy rýmovníků cca 15, dáme je do půl litru vody, připravíme si tak půl kila cukru, a nějaký citrus. Já jsem neměl zrovna citron, takže jsem použil mandarinku, no a dochutil jsem to citronkou, abych to ne, neochudil vlastně o ten vitamín C. Takhle připravenou směs bez cukru dáme vlastně na plotnu, necháme ji chvíli vařit a pak ji odstavíme. Necháme ji odstavenou do druhého dne a následně uh, tuto směs předsedíme. Čistou směs znovu zavřeme, no a budeme přidávat cukr. Čím víc cukru přidáte, tím déle vám sirup vydrží v lednici. Já například vím, že ho spotřebujeme velmi rychle, proto jsem dal cukru méně, protože uh, počítám s tím, že do konce měsíce ten syrup spotřebujeme. Následně to povaříme třeba až hodinu, dokud nám ten syrup nezhousne. Zhousne podle toho, kolik tam právě dáme cukru. No a takhle hotovou směs ještě teplou přelijeme následně do těch sklenic, kde je budeme uchovávat. Podle množství cukru, které jste přidali, vám v lednici vydrží až několik měsíců. Rýmovníkový syrup byl za vyrobit ale i za studená. Potřebujete k tomu stejné ingredience, jenom s tím rozdílem, že je vrstvíte na sebe do sklenice a následně dva týdny necháte. Předsedíte, no a tak vznikne druhá verze rýmovníkového. Po syrupu dělaná za studeno.